Můžeš. Herko, pojď. Klikni si. Samuelku, musíš si kleknout, ona se bude jinak bát. Pojď, Verko, pojď. Samuelku, pojď tady na stranu, pojď tady za mnou, tak. Pojď, Verko, pojď, máš tady oříšek. Ještě si dej jeden, jo? Do ručenky. Ona možná přijde. No, našla. Tak ona přijde ještě jednou, počkej. No, pojď si ještě pro jeden, pojď. Ona už jde, počkej, už jde. Tam je Veverka, už si jde pro oříšek. Počkej, už jde. Oříšek. Už jde, dívej. Pojď si pro oříšek, pojď. Neboj se, Veverko. No, don't throw it. Já jsem to viděl. Tak si mám ještě další. Tady jsou ještě další vrky. Dívej, Samuelku, tady je ještě jedna. A další. Tady jsou minimálně 3 nebo 4. A ty žádný oříšek nemáš. Šalotka, jdi. A už si jde pro oříšek, dívej. Říkala thank you. A další. Tady je těch oříšků, těch veverek. Ono má jeden v pusence teďka, víš? Samuelko, ono má teďka jeden v pusence. A dej to na zem, tak. Pojď si pro oříšek, pojď. Pojď, neboj se. Samek má oříšek, dívej. Pojď si pro oříšek, Samu. Tady máme oříšek, pojď. Pojď si pro oříšek, pojď. Pojď. Neboj. Neboj se nás, my ti dáme oříšek. On se schovává, nebo co si. Tak jo, dej do ručenky. Wow. Co říkala Veverka? Ukáži se mi? Co říká Veverka? Říkala thank you, Samuel. Bye bye, Veverko.